To jo. Tak, kterou svezeme dál, kočičku, ty vole? Dáme. To jsme to chytli, vole. No jo, byl tady včera, tak je tam DJ Bodnár. Chceme ten foťák nebo ne? Chceme? Já. Asi jo. Je, a těch lidí co tam je, vole? Počkej, oni jedou zpátky, vole, ne? No, já myslím, že ty se zatáhl do koutu, vole, oni můžou jet. Ještě potkáme. Očko, že mohlo být na druhé straně, my jsme to dali. No, já jsem rád tu stáno. Co mohl nalepit, no. Ta karabina, no, já jsem to dal s Klancem. Tam je taky, ty, tam je taky, ty bys to mohl být fakt jak otěžet, ty vole, takhle si to chodíš, pojedeš sám, ty vole. Hodně tak a měl bys to jako o tohle, vole. Jo, na to jsi, jo. Nestoje, nestoje. No, ty vole. Ještě tu karabinu. Jít na plnej benzínou, ty vole. Jo, tak to udělá, to bude pobyt, že to. Já to jsem tady byl moc kopit, vole, jestli tam musím řekl. Zacvakávat si, no. No, nebo jedině, no. To jo, tady druhý nápad, to vidíme už tě, no. Že to zase u mě? Jo. Kde jsou ty flojky? To byly flojky, už odjeli jsme. Kde byly? Tam jeli, ale ten pták je tu furt, vole, na tom. Jsou to oni? Jsou? Jsou? No a kdyby jo, tak to hoď do... Jsou, jsou. No, hoď to z toho. Z vody. Jedu do píči. Já se ani neviděl.